Tak Miloči, rozloučili jsme se před Vánoci, nebo vy jste se rozloučili před Vánoci s publikem kladenským výhrou, která se ovšem nerodila lekce, i přestože ten výsledek 7-3 vypadá dost jednoznačně. Jo, tak bylo to tak, tam ze začátku oni hráli dobře, my na ně hlavně neumíme, ty předešlý zápasy jsme s nimi hráli blbě, tak se snažili na ně trochu vlítnout a dali jsme jim 3 góly, pak oni tam ještě dali snad na 3-1 nebo 4-1, jak to bylo, ale nám se dneska dařilo v tom zakončení a tam už, pak už se to jenom dohrávalo do třetí třetinu. Ten zápas byl takový poměrně bláznivý, co se týče vyloučení, dokonce snad 21 vyloučení, myslíš, že skutečně to bylo tolik faulů nebo? A ono se to pak, právě tu třetí třetinu, tam to asi bylo nejvíc, tam se to pak začalo řezat a už to bylo takový zbytečný, no, ale tak to k tomu patří, no. Já se tam ještě na jednu situaci, neuznaný gól, pokud vím, neuznali vlastně gól tobě pro kopnutí, tak jak to bylo? Tam to vypadlo, já jsem si to chtěl přikopnout a ještě tam dohrá hokejkou, ale už jsem byl jako v takový tý brzdě, no já nevím, to bylo 6-1 nebo kolik to bylo. Nevím. Teď vás čeká poměrně velká pauza, protože ten zápas Chomutovem je předehraný, takže vlastně další zápas se bude hrát až 3. ledna. Co ty říkáš na tu pauzu? Budete mezi tím asi trénovat? Máte mi nějaký i volno? Nebo můžeš přiblížit ten program váš? Tak pár dní tam je volno, ale bude se hodně trénovat, protože my se musíme připravit na závěr sezóny a teď je potřeba to všechno nacvičit ještě rok, ať to nějak jde a ty přesilovky a říkám hlavně natrénovat na ten závěr té sezóny, aby jsme měli síly.